Yo, feel the flow. ¿Qué pasa, Paradox? Yo, feel the flow. ¿Qué pasa, Paradox? Gente adelante, you know it never stops. Yo, feel the flow. ¿Qué pasa, Paradox? Gente adelante, you know it never stops. Lose our flow, yo, now it's time to rock. Get high to the rhythm, we never stop. Insane in the brain to another dimension. Put your hands in the air, hey, close attention. Back on the mic, yo, check the flow. Jump to the rhythm, jump, drop the tempo. Drop the groove now, drop the cards. Rewind the tape, so like Paradox. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Paradox? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Paradox? Flow, ¿qué pasa, Paradox? Gente adelante, you know it never stops. Yo, feel the flow, ¿qué pasa, Paradox? Gente adelante, you know it never stops. Yo, feel the flow, ¿qué pasa, Paradox? Gente adelante, you know it never stops. Yo, feel the flow, ¿qué pasa, Paradox? Gente adelante, you know it never stops. Lose our flow, yo, now it's time to rock. Get high to the rhythm, we never stop. Insane in the brain to another dimension. Put your hands in the air, hey, close attention. Back on the mic, yo, check the flow. Jump to the rhythm, jump, drop the tempo. Drop the groove now, drop the cards. Rewind the tape, so like Paradox. ¿Qué pasa, Paradox? ¿Qué pasa, Paradox? ¿Qué pasa, Paradox? Hezké odpoledne, dámy a pánové, milí děti, vítáme vás na našem zhruba hodinovém představení, při kterém uvidíte rychlou jízdu prvokole v průjezu ohněma, v druhé půlce samozřejmě naše Monster Trucky. Na začátek bych chtěl upozornit hlavně rodiče, aby si hlídali svoje děti, aby nám nešlapali na ploty, netahali za ně, nevěšeli se na ně a nevstupovali do pásma vyhrazeného pro naše jezdce. Díky. Takže na začátek si představíme naše jezdce. Vepředu v prvním autě pojede jezdec Venca, zatleskáme Vencovi, za něm pojede Láďa, tady přede mnou Honza, od mikrofonu a zdraví Tomáš. Ahoj, tak a my pomalinku začneme s rychlou jízdou, jdeme na to. Pozor na díry, bacha na kola jede.
Já si tady vyjednám 2 helmy. 1, 2. Tak a kluci, kdo se nebojí, kdo půjde ke mně, ty, pojď, jasně, svůj telefon, nebo jeho babiče, podle to, jasně, a ještě jeden, co, boj se, nebudeme ještě, neboj. Pojď, neboj se chlapej, co je, tamhle máme vzadu, hele, tak pojď podle to. Pojďte ke mně kluci, ahoj, čau, nazdar, Tomáš, čau, čepici dolů dáme, taky, tak. Dáme helmu si dopředu z druhé strany, čau, ahoj, nazdar, Dominikku, dáme taky helmu a pojď si sem, jo. Pozor na hlavu, dobrý kluci, hezky si sedni, čepici si odlož a tady se chytni oběma rukama a jdeme na to, kluci, držte se, jedeme. Díky za spolupráci, dobrý pohodě. Jo, ahoj, děkuju pěkně. Tak jo, ahoj, díky, čau. Tak jo, já dám na stranu a my hnedka jdeme dál. Kluci připraví židličku, hnedka pokračujeme. Ze zádu od plachty se rozjede, co to bude, vrazí do židličky, ta se rozlítne a Láďa skočí zpátky dolů na zem na nohy, možná na hlavu, proto si bere tu helmu, ono by to nebylo poprvé. Tak pojď, jdeme na to. Opatrně nahoru, zůstat, stát, nehejbat. A můžeme jet ven, co, pojď. Takže jdeme na to, co největší rozjezd, co nejrychlejší pod Láďou, aby jsme nezůstali na kufru, protože moc místa tam nebude. Jdeme na to. A jedem. Hopla, zatleskáme Láďovi. Krásný, paráda. Tak jo, uklidíme, co nám bylo ze židličky a jdeme si představit nájezd a hnedka jedeme dál. Jedem. To jo, no hezky pomalu, opatrně. Jedeme. Tak, budeme dolů. Opa. Tak, jo, díky moc, jdeme dál hnedka. Chlapi se mi postaví proti sobě. Já se pokusím přežít mezi ně, samozřejmě jsou to dvou kole chlapě, u toho vepřed nohy. Hezky proti sobě, místo jenom na auto, jdeme na to a pozor na nohy. Opa.
Honza na střechu, pojď. Takže hezky nahoru, pořádně se držet. Jdeme na to, jedem. No jo, jedem. Tak jo, hezky ve dvou, Honza zůstává na střeše, přidá se Láďa na kufr, tak hezky dva venku. A já vole. Jdeme na to, chlapi, jedeme. Tak, pojď nahoru. No jo, jedeme. Děkujeme moc krát, díky moc. Teďka jdeme dál, pokračujeme, ať nezdržujeme. Takže Láďa veme kuklu helmu rukavice, lehne si na kapotu na našeho Peugeota, my polejeme benzínem, bariéru zapálíme a projedeme ji s Láďou na kapotě. Takže na začátek si nejdřív malinko zahřejeme, vlastně Láďa se zahřeje, si postěžuje, že mu je zima, tak mu malinko přitopíme. Jdeme na to, pojď, takže helmu na hlavu, hezky na kapotu a já jdu polejvat. Takže polejeme, prolejeme, benzín, naturál, čistý. Jdeme na to. Bude teplo. Jdeme na to. A jedem. Ufla, to je ono. Jdeme dolů a zatleskáme Láďovi. Krásný, paráda. To je ono. Tak jo, my rychle jdeme asi. Uhasíme
S Peugeotem, bude mě tlačit, uděláme takový druhý motor, roztlačím mě k nájezdu, vědu na nájezdu stočím volant doprava a pokusím se naše auto dostat na střechu, po případě zpátky na kola, takže budeme dělat takový kontrbalet s autem, tak se dobře dívejte, děláme to málo kdy. To je jeden z našich nejnebezpečnějších kousků. Auto není nějak vystuženo, bohužel, je to úplně obyčejná sériovka, akorát jsme dali gumy nahoru, aby se to malinko kouslo do toho asfaltu. Tak uvidíme, co to provede. Já jdu odložit čepici, mikrofon, jdu se přivázat, helmu na hlavu a jdeme přes střechu. Tady jak se nejá, je to 6-válec, obsah motoru 7 litrů, motor Mercedes, výkon 380 koní, váha 5 tun, přede mnou v černé barvě náš Blackstorm, to je taky 6-válec, obsah motoru je ale 11 litrů, motor MAN, výkon 480 koní, váha 7 tun. Když si představíte, tak každý jedno kolo váží více jak 250 kg, takže jenom na pneumatikách je to více jak 1 tuna. Jdeme nahoru, pojď, jedeme si po pořádku, nejdřív s jedním, pak s druhým a jedeme. Ono se to podá, ono to všechno povolí.
jedu malinko na stranu, jedu. A jede Menca, pojď, Menca udělá 7 tun, pokračujeme dál. Tak, potom tam chlapi, jedem. No jo, no. tak já si jenom najedu, trošku to srovnám z boku a jdeme nahoru. Malinko se tady musím
bylo snad nejvíc a trošku uší. Tak jo, můžeme v sobě? Jo, on byl tam. Tak, jdeme nahoru. Jedeme, pojď. Tak, ještě jednou, pojď. Takže dámy a pánové, my se s vámi loučíme. Děkuji vám moc krát za vaši návštěvu, že jste si na nás našli chvilku času. Tady Honza na střeše, Láďa oheň židle, Karel nám pomáhal, Venca v Monster Trucku, Tomáš od mikrofonu. Děkujeme moc krát. My teďka uděláme pro ty. Dobre chtít, můžete se k nám, můžete si vzít nějaké náhradní díly sebou domů.